Je s podivem, kolik vzácností leží nepovšimnuto kolem nás a čeká na své objevení. Někdy se nakonec ukáže, že ta vzácnost je jen bezvýznamná maličkost a jindy spatří světlo světa relikvie, které si veřejnost považuje a rychle se dočká široké publicity. A nemusí to být zrovna Tutanchamonova mumie nebo modrý Mauricius. Věkem i maličkost nabývá na hodnotě. Mnohdy nastane prekérní situace, kdy majitelů vzácnosti může být víc. A kdo má pak výsadní právo s věcí zacházet a případně ji i zpeněžit? To musí rozhodnout soudce Alexandr. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Zbyňka Luhového o protiprávním užití cizí hodnoty odpůrcem Vojtěchem Doubravou podle paragrafu 2991 odstavce 2 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, trvám na něm. Děkuji, posaďte se. Zbyněk Luhový je bankovní úředník těsně před důchodem. Osud mu přihrál možnost, jak přijít ke vzácnému dědictví, které by mohlo vylepšit jeho finanční zázemí. Představa, že by vlastníkem dopisu, který nepochybně patří do majetku jeho rodiny, byl cizí člověk, mu nedá spát. Dodneška si vyčítá, že se tak lehkovážně zbavil knihy své babičky. Ta skrývala drahocenný dopis, který se vydražil v aukci za 25 tisíc korun. Zbyněk Luhový se jal vymáhat dopis soudně. Že jsem ten dopis nenechal tam, kde byl, mohli jsem si celou tuhle šlamastiku ušetřit. A ten dopis jsem vlastně mohl nabídnout i neveřejně. Ale kdo mohl tušit, že se vyšplhá na 25 tisíc? Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nesouhlasíte? Ne, nesouhlasím. Děkuji, posaďte se. Tomáš Doubrava se nestačí divit. Pana Luhového považoval za slušného člověka, i když ho viděl jen jednou. Dopisu vloženému v darované knize nepřikládal význam. Najednou z něj dělá navrhovatel zloděje, který ho připravil o 25 tisíc. Tak zrovna na truc mu ho nechce dát. Co se jednou daruje, to se nevrací. Dopis je mé babičky a já mám na něj nárok. Já si rozhodnu, kdy ho prodám a třeba taky vůbec. Co když je v něm něco, co by mohlo poškodit čest celé naší rodiny? Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, navrhovatel v roce 1980 po smrti své babičky paní Nady Mlejnské likvidoval pozůstalost pozemřelé. V bytě zůstalo po babičce málo věcí, které by byly k užitku. Zejména spousta knih bylo nutno odvést či jinak zlikvidovat. Tehdy si navrhovatel uvědomil, že pan Doubrava starší babičce prováděl drobné opravy. Proto ho pozval, aby si jako projev vděčnosti vybral z garzoniéry něco z pozůstalosti paní Nady Mlejnské. Pan Doubrava si odnesl jednu knihu a sloupkové hodiny. Když se navrhovatel zcela náhodně dozvěděl o dopisu, který Martin Frič zaslal paní Nady Mlejnské a který byl v aukci nabídnut a nakonec vydražen za 25 tisíc korun českých, pojal podezření, že dopis odpůrce odcizil nebo si nezákonně přivlastnil. Žádá proto, aby mu byl dopis vrácen. Navrhovatel o dopis požádal odpůrce, který mu ho odmítl vrátit s tím, že ho už nemá. Nyní navrhovatel požaduje vrácení předmětného dopisu. Děkujeme. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Nyní se můžete k návrhu vyjádřit. Já si myslím, že vše bylo řečeno od právní zástupkyně.
Dobře, popište, jak jste se dozvěděl o aukci, kde byl dopis vaší babičky vydražen. Aukci jsem se dozvěděl vlastně z novin, kde jsem si přečet, že byl vydražen dopis Maxe Fritče. Martina Fritče o paní Olze Nademlejnské. A vy jste hned věděl, že jde jaksi o vaši babičku? Hned jsem to nevěděl. To byla spíš taková detektivka. Dobře, a jaké jste podnikl potom kroky? Pak jsem si vlastně zašel do filmový ústavu, tam jsem si přečet určitý encyklopedie a tam vlastně jsem zjistil, že babička hrála asi ve dvou filmech u pana Fritče. Ale já předpokládám, že to nebyla jediná věc. No, říkal jsem si, že když ten dopis by byl náš, takže by bylo dobrý, kdyby jsem ho měl. Dobře, a vy jste navštívil aukční síň? Navštívil jsem tu aukční síň a zjistil, tam ke mně nebyli moc příjemní a vlastně se mnou ani nechtěli moc bavit, ale pak jsem z nich dostal jméno, který vlastně, kdo tam ten dopis do té aukce dal. No, a kdy jste získal přesvědčení, že se paní Nademlejnská musela se známým režisérem, tedy panem Fritčem, tak znát? Paní Nademlejnská vlastně hrávala, i když hrávala hodně v divadle, ale pak jsem vlastně zjistil, že hrála u něj asi ve dvou filmech. Dobře, vy jste pana odpůrce nikdy neviděl? Asi já si na vás pamatuju, ale velice zběžně a býval jste slušnější kdysi. No, slušnější, to snad jsem pořád, na rozdíl od vás, protože já nikoho neokrádám. Chtěl jste na mě peníze a vrátit dar, který můj otec dostal kdysi. Dobře, takže abychom se dostali opravdu k tomu podstatnému. Dozvěděl jste se, že ten dopis do aukce dal pan Doubrava mladší, ano, tedy syn pana Doubravy. Vysvětlil vám, jak k tomu dopisu přišel? Vysvětlil, že vlastně ten dopis našel údajně v knížce, kterou dostal jeho otec od paní Nademlínský. Dostal ode mě vlastně jako dár, protože vlastně pomáhal vlastně s určitýma prácema v tom bytě, kde vlastně babička bydlela. Tedy mluvíme teď o panu Doubravovi starším. Ano, ano. To je ano. Zase podstatné, abychom mluvíme se v tom o panu Doubravovi trochu starším, to znamená otci pana, ano, ano, pana Kuce, který vlastně si dostal ode mě vlastně ten dár vlastně, aby si vybral si knihu a vybral si vlastně nějaký starý hodiny. Dobře, a jak se vlastně podle vás tedy k dopisu dostal pan Doubrava mladší? Když jsem se ho ptal, tak říkal, že ho údajně našel v té knize. Takže mě to prozatím stačí, můžete se posadit, pane navrhovateli. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím váš návrh. Ano. Vážený soude, inkriminovaný dopis, o který v této kauze jde, se dostal k mému mandantovi tím způsobem, že jeho otec pomáhal zesnulé paní Nademlejnské, což byla babička tady pana navrhovatele, tak jí v bytě pomáhal s drobnými údržbářskými pracemi. Potom, co paní Nademlejnská zesnula, tak jak si nabídl z té pozůstalosti otci mého mandanta, který tam pomáhal v tom bytě, že si může vybrat, co chce. Byl to vlastně takový dar z vděčnosti. Otec mého mandanta si vybral dvě knihy a jedny sloupkové hodiny. A nebyl si vědom toho, že v jedné z těch knih je vložený ten inkriminovaný dopis, o který dnes jde. Otec mého mandanta po celý svůj život neměl tušení, že prostě tam byl nějaký dopis. Ty knihy dal mému mandantovi
A ten až cirka po 20 letech, když se probíral těmi knihami, zjistil, že se tam nachází dopis. Po přečtení toho dopisu pochopil, o jaký dopis se jedná, že je to velice historicky zajímavé. A s ohledem na to, protože můj mandant je slušný člověk, a byť tady chci podotknout důležitou věc, my považujeme ten dopis za součást daru. To znamená, můj mandant s ním mohl naprosto volně nakládat, ale i přesto, protože cítil jistou jaksi morální stránku věci, tak se snažil tady s panem navrhovatelem skontaktovat, aby mu případně ten dopis vrátil, byť pan navrhovatel na to neměl žádný právní nárok z našeho pohledu. Nicméně potom to pokračovalo tím způsobem, že bohužel se neskontaktovali, protože po tolika letech můj mandant ani nevěděl, jak se pan navrhovatel jmenuje, tak se obrátil na státní instituce. Nabízel to například Státnímu filmovému ústavu bez nějakého valného úspěchu. A poslední možností, jak s tím dopisem naložit, napadla mého mandanta, že by to dal do aukce, že by se tam mohl objevit nějaký člověk, který by o ten dopis měl zájem. A potom k našemu milému překvapení došlo, že ten dopis se vydražil za pro nás velmi příjemnou částku 25 tisíc korun. A teprve tehdy se do hry dostává pan navrhovatel, který zřejmě nějak zjistil, že daná aukce proběhla a požadoval navrácení tohoto dopisu. Jinak doplňuji, že po celou dobu, co jsem zkoušel dopis, ať už ve filmovém ústavu nebo někde... Když odpovídáte, buďte tak hodně a postavte si. Po celou dobu o dopis nebyl valný zájem, opravdu. Proto jsem se tedy rozhodl, jenom doplňuji právního zástupce, proto jsem se tedy rozhodl, že dopis dám do aukce. Dobře, děkuji, posaďte se. No a v té souvislosti já bych si dovolil krátkou cestou doručit nějaké listiny jako listinný důkaz, pane soudce. Ano. Jedná se zaprvé o dokumenty, které svědčí o tom, že ten dopis byl vydražen v té aukční síni. A potom tady máme dokonce potvrzení o převzetí věcí z pozůstalosti. To znamená, otec mého mandanta to má dokonce i potvrzeno, že převzal ty dvě knihy a ty dopisy. Ty dvě knihy, kde byl teda vložen ten dopis. Chce protistrana nahlédnout? Ano, děkuji. Prosím. Uhum. Děkuji. Děkuji. Můžete pokračovat, prosím. No, já už bych to pouze shrnul, že jak jsem zde poukázal, byl to vlastně takový dar z vděčnosti. Dopis byl součástí tohoto daru. Mohli jsme s ním volně teda nějakým způsobem nakládat, což bylo i učiněno. Dnes chci podotknout, že můj mandant už ani nevlastní ten dopis. Vlastníkem se stal člověk, který vydražil ten dopis. A i kdybychom přijali tu jaksi právní konstrukci protistrany, tak potom chceme upozornit na to, že s ohledem na to, že se to dědictví po paní Nademlinské řešilo před více jak 20 lety, tak namítáme promlčení. Dobře, děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Popište nám, jaký je váš vztah s panem navrhovatelem a vyjádřete se, prosím, k jeho návrhu. S panem navrhovatelem jsem se viděl velice málo a když k nám přišel, zazvonil u nás, tak jsem ho téměř ani nepoznal. A teprve potom, když mě požádal vlastně oč jde, to znamená o dopis, tak jsem pochopil, o koho vlastně jde. Za mladších dob býval slušnější pan navrhovatel. To už jsem říkal, tak teda... Dobře. Bydleli jsme na patře a tehdy s paní Nademlínskou a můj otec tam chodil pomáhat. Pan navrhovatel se vás ptal, jestli vlastníte dopis? Dopis už nevlastním a jak řekl můj právní zástupce, dopis byl vydražen v aukční síni za 25 tisíc korun. Dobře, ano, o tom jsme už slyšeli, ale jak reagoval pan navrhovatel? Pan navrhovatel jednal velmi popudlivě, zvyšoval hlas na mě a vlastně říkal, že jsem bezprávně naložil s jeho majetkem, což se nedomnívám, protože šlo o dar.
šlo o dar, no, který jsem dostal. Na to se chci zeptat, jaká byla vaše reakce na to nařčení? Moje reakce byla taková, že jsem mu řekl, že to není správné, protože jde o dar. A původně se ho vlastně chtěl pozvat i na kávu, ale chtěl na mě potom peníze, takže jsem mu zabouchl dveře. Dobře, a o jaké knihy, ještě bych se vrátil k tomu, o jaké knihy šlo? Šlo o knihy Karla Čapka. Dobře, mně to prozatím stačí. Zůstaňte prosím stát. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, zajímá mě, vy jste znal paní Nademlejnskou, když jste byl malý. Jak jste se s ní seznámil? My jsme, ano, s paní Nademlejnskou, my jsme vlastně bydleli na patře a tatínek tam chodil občas vypomáhat. Občas? Proč? Byla mu paní Nademlejnská obzvlášť sympatická? Paní právní zástupkyně, jestli byste se myslela, že spolu něco měli, dokonce nějaký milostný vztah, opak je pravdou. Paní Nademlinská, protože měla malý byt garzoniéru a pan navrhovatel k ní chodil velice zřídka, tak velice rychle poznala... Moment, já bych vás chtěla upozornit, navrhovatel chodil zřídka, protože byl velice zaneprázdněn. K tomu nemám co dodat. Tak, to jsem ráda, děkuji. Ale... Můj tatínek tam chodil, protože byl velice zručný. Utahoval jí kohoutky, měnil pojistky. Aha. Dělal veškerou práci, vlastně údržbu, aby udržel ten byt v chodu. A paní Nademlinská ho za to chválila, za což trošičku i manželka žárlila. Dobře. Věděl tedy váš otec, že je paní Nademlinská herečka, že byla tedy herečkou? To o tom nic nevím. Nevíte nic o tom? Ne. Dobře, no tak... To je v pořádku. Nicméně se zeptám na jednu věc. Když tedy váš otec v bytě vykonával spoustu tedy oprav technicky, byl zdatný, jak jste hovořil, no tak ten byt v tom případě musel velmi dobře znát. Určitě. Znal ho velmi dobře. Dobře. No a to znamená, tu chvíli mě zajímá ta kniha. Myslíte si, paní právní zástupkyně... Jste dostal jenom tu jednu knihu, ano? Ano. A myslíte si, paní právní zástupkyně, že by zrovna můj otec, který se o divadlo vůbec nezajímal, toho zajímaly úplně jiné věci. Například sloupkové hodiny, které dostal darem. To mě taky zajímá. Myslíte si, že by zrovna ho zajímala nějaká kniha? Jak tedy tvrdíte, ty hodiny pro vás neměly velkou cenu, proto jste je asi nedal tedy do té aukce. Nicméně mě zajímá jedna věc, a to jest dopis. Onen inkriminovaný dopis. Ten pro vás byl trefa, že jo? Paní právní zástupkyně, já jsem o tom dopisu vůbec nevěděl. Vy jste o tom nevěděl? Ne. Já jsem vzal knihu a založil jsem ji. Protože dílo Karla Čapka je mi velmi dobře známo. A kdybych potřeboval nahlédnout do té knihy, třeba z důvodu, že bych hrál některou z těch her Karla Čapka v amatérském divadle, tak pak bych se možná do té knihy podíval. Což jsem učinil až po mnoha letech a najednou vypadl dopis. Vy jste ten dopis nabízel různým institucím? Já jsem dopis nabízel nejprve různým institucím, filmovému ústavu. Chodil jsem, dalo by se říct, všem možně. Paní právní zástupkyně, můžu vám říct, že ten zájem byl téměř nulový. Dopis jsem vzal, složil a uložil znovu do knihy na nějaký čas. V tom dopise se jednalo o intimnosti ze života paní Nademlejnské. Jednalo se o vyznání lásky Martina Friče vůči tedy paní Nademlejnské. A to, že ona v podstatě o tom dopise pochopitelně věděla a nechtěla ho nějakým způsobem zveřejnit, znamenalo to, že vlastně to byl pro ní velmi inkriminovaná věc. Ona v podstatě, kdyby to uveřejnila, tak byla by populární, mohla zveřejnit svoji 13. komnatu, ale ona o to nestála. To je velice důležité. Je vám to jasný? Nikdy nehovořila o tom paní Nademlinská, že by hrála. A byl to jejich normální vztah a usoudil jsem po té době, celé době, že by společnost mohla vědět alespoň malý střípek ze života Martina Friče a paní Nademlinské. Já si myslím, že jste na to nemáte nebo neměl a nemáte na to vůbec žádné právo, protože se jedná o hrubý zásah do soukromí mého mandanta.
A v podstatě si myslím, že vám jde v podstatě o hamižnost, jde vám o peníze. Je to svým způsobem bezpáteřní záležitost. A proto se domnívám, že za všech těchto okolností tento dopis je majetek výhradně mého mandanta a patří čistě do jeho rukou. Děkuji, já vůči panu odpůrci v tuhle chvíli nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, zůstaňte prosím stát. Ano. Máte nějaké otázky na svého mandanta? Ano, prosím. Mám. Děkuji. Pane odpůrce, když jste od svého tatínka dostal ty dvě inkriminované knihy, co jste s nimi udělal? Ty knihy jsem vzal a založil do knihovny. Aha, takže založil jste je do knihovny a nějakým způsobem jste teda nevěděl, že v těch knihách, nebo respektive v jedné z nich, je ten dopis, o kterém se dnes jedná. Neměl jsem vůbec ponětí o tom dopise. Aha. A můžete mi říci, kdy jste to zjistil? Tam je ten dopis. Ano, ano. Až po nějakém čase jsem se zajímal o dílo Karla Čapka, potřeboval jsem se podívat do jedné z těch knih, vzal jsem tu knihu do ruky a vypadl dopis. Aha, dobře. A když vypadl ten dopis, tak předpokládám, že jste si ho přečetl. Ano, podíval jsem se a bylo mi hned jasné, že je adresován od Martina Friče paní na Nemlinské. Byl podepsán Mac Frič. Rozumím. A co jste ho hodlal s tím dopisem udělat, když jste teda objevil? Pochopil jsem, že jde o docela citlivou záležitost. Ano. A chtěl jsem alespoň kus toho života, ten střípek ze života Martina Friče a paní na Nemlinské, chtěl jsem ten dopis, ať už filmový ústav, chtěl jsem ho prostě dát, aby se lidé dozvěděli z toho života něco. Dobře, ale ještě předtím, než jste měl tento záměr, ano, tak pokud je mi známo, tak jste se snažil pana navrhovatele zkontaktovat. Je tomu tak? Je tomu tak, určitě. Ovšem, tatínek už byl po smrti a nestačil mi říct jméno pana navrhovatele. Takže vy jste neznal jméno pana navrhovatele? Neznal. Samozřejmě, že se nejmenoval pan Nemlínský. A dobře, má jiné jméno. Ano, chápu. A podařilo se vám teda pana navrhovatele zkontaktovat v souvislosti s tím, že jste ho chtěl informovat zřejmě o existenci toho dopisu? Nepodařilo. A teď se vás zeptám na takovou poměrně lidsky ožehovou otázku. Tehdy, když jste zjistil ten dopis, že je vlastně nějakým způsobem jaksi citlivý a nějakým historickým svědectvím, byl jste ochoten ho případně, byť na to pan navrhovatel neměl právní nárok, mu ho vrátit? Samozřejmě. Ano. Byl bych ochoten, ano. A potom, když teda se vám nepodařilo pana navrhovatele zkontaktovat, tak co jste s tím dopisem dělal dál? Nabízel jste ho někomu dál, ten dopis? Ten dopis už jsem nenabízel, protože ten zájem skutečně byl téměř nulový. Dobře, a chci se zeptat, nabízel jste ho, možná jste o tom hovořil, ale nabízel jste ho třeba nějakým státním institucím a podobně? Státním institucím, muzeum, hudební muzeu, filmovému archivu, to jsem všude nabízel. Takže ale filmovému ústavu taky? Ano, ano. A jaký byl zájem? Nebyl zájem. Dobře, a potom jste teda nějakým způsobem jak naložil s tím dopisem? Ten dopis jsem založil opět do knihy a až za čas jsem usoudil, že by bylo dobré ten dopis dát do aukce. Jasně. A to bylo z vaší hlavy, nebo vám to někdo poradil? To mi neporadil nikdo. To bylo z mojí hlavy. Aha, dobře, tak v pořádku. A v té aukci podařilo se ten dopis vydražit? V aukci se podařilo dopis vydražit na 25 000 korun. Ano, jistě. Já si myslím, že z mé strany je to všechno. Děkuji. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane doktore, máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Rád bych. Dobře, prosím, postavte se. Pane navrhovateli, já jsem se vás chtěl zeptat. Věděl jste o tom, že mezi vaší babičkou, paní Nademlejnskou a panem režisérem Fričem je nějaký intimní vztah? Vůbec o ničem jsem takovým nevěděl. Já jsem byl malej, vlastně, když babička, věděl jsem, že babička hraje. A taky jste byl slušnější. Hrála v divadle. Slušnej jsem pořád, na rozdíl od vás.
Ale babička hrála v divadle, ale jinak jako o její život jsem se moc nestaral, jsem byl mladý, takže jsem se věnoval úplně něčemu jinému. Pak jsem se oženil, začal jsem pracovat a tyhle ty věci šly úplně mimo mě, takže nevím vůbec, to, co jste se ptal, to vůbec nevím. A vaši rodiče, že by o tom věděli, že tam nějaký ten intimní vztah mezi těmi dvěma osobami jestli byl? O tom věděli moji rodiče, tak já nevím, mě to neřekli. Dobře. Rodiče jsou po smrti, takže nevím. Ano. A co se týče dědictví po vaší babičce, paní Nademlinské, tak vy jste jediným dědicem? Ano, už jsem jediný dědic, protože rodiče, jak jsem říkal, už jsou po smrti. A to dědictví po babičce, myslím tím po paní Nademlinské, bylo pro vás nějak finančně například přínosné? To byla spíš zátěž pro mě, protože tam bylo vyklízení garzonky a prakticky tam nebyly vůbec žádné věci. To bylo jenom vyklízení a stálo mi to jenom peníze. Takže to mám rozumět tak, že vás to nějak neobohatilo? Určitě ne. Aha. A chtěl jsem se zeptat, a v té pozůstalosti, když jste probírali ten byt, nějaké fotografie pana režiséra Friče tam byly? Ne. Nebyly. A nebyly. Nebyly tam zachyceny. Dobře, a potom teda nějakým způsobem vy jste se zřejmě překvapivě dozvěděl o tom, že byl v aukci vydražen dopis, který se zřejmě týkal vaší babičky. To jste věděl hned, že se to týká vaší babičky, nebo jste to nějak musel zkoumat? To jsem se dozvěděl prakticky z té novinové zprávy a vlastně to, že to je moje babička, to jsem nevěděl hned, že jo? Protože na Nademlinský to je poměrně, ne, právě že by to bylo výlučné jméno, to je poměrně rozšířený, že jo? Ale vlastně pak jsem o tom začal pátral jsem ve filmovém ústavu a zjistil jsem, že vlastně babička hrála asi ve dvou filmech pana režiséra. Mhm. Protože ona spíš než filmu se věnovala teda divadlu. Rozumím. A tehdy jste si asi zřejmě uvědomil, že jste přišel o dost peněz s ohledem na tu částku, za kterou byl dopis vydražen. I tak by se to dalo nazvat, i když o peníze zas až tolik nešlo, protože vlastně tam, když by to byl dopis, který by byl babičky, tak by to byly i vzpomínky, že jo, protože bylo by to něco, co by jsem po babičce měl, i když, jak říkám, když jsem byl malej, tak jsem měl jiný zájmy. A pane navrhovateli, ještě bych se vás zeptal, a pokud vy byste ten dopis měl ve své moci, to znamená, mohl byste s ním nějak nakládat, tak vy byste si ho nechal, nebo byste ho někomu poskytl? Spíš bych si ho nechal. Takže není pravdou to, že byste ho třeba také prodal? Nechal bych si ho jako vzpomínku. Pane předsedo, z mé strany je to v tuto chvíli všechno, nicméně vyslovím tady jistou pochybnost, že úplně tomu nevěřím, že by pan navrhovatel si dopis nechal a s ohledem na to, že věděl, kolik má tu hodnotu, že by ho jaksi nedal nějakým způsobem do aukce nebo nespeněžil za situace, kdy o panu režisérovi už bylo napsáno všechno a to, tyto intimní věci by byly jistě pro filmové historiky zajímavé. Potom jsem chtěl také podotknout, že pan navrhovatel se nijak nezasloužil o hodnotu toho dopisu. Ten dopis je hodnotný sám o sobě s ohledem na tu dobu, na to stáří toho dopisu, ale to jenom proto, že byl založen někde v nějaké knize. To je další věc. A potom je to samozřejmě z mé strany čirá spekulace, ale představme si, že nějaké knihy, bez ohledu na to, že se nechci pana Čapka nějak dotknout, ale jistě to nebyly nějaké knihy, které by byly třeba pro někoho hodnotné, mohlo dojít k tomu, že se vyhodili a ten dopis by byl nenávratně jaksi ztracen. Takže já si myslím, že můj mandát nebyl veden jenom hamižností, ale že udělal i dobrou věc. To je vše, děkuji. Ano, děkuji. Paní právní zástupkyně, navrhovatelé, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Děkuji, prosím. No. Jsme slyšeli, protistrana vás chce tedy vylíčit opravdu ne v příliš pozitivních barvách. Já se domnívám, že právě ten dopis má pro vás obrovskou citovou, zejména opakuji, citovou hodnotu, nikoliv materiální. A je to skutečně osobní věc, proto ta
protistrana toto možná nemůže pochopit, protože tuto situaci možná nezná a možná, že i je na hraně toho, že malinko závidí, že zrovna tak důležitý dokument nevlastní. Nicméně se vás zeptám, a to je taky velice důležité pro soud. Kdy jste zjistil, že po babičce zbyl dopis, který právě nebyl na tom soupisu toho dědictví? To jsem prakticky zjistil až z těch novin, když jsem zjistil, že tam byla ta aukce. Co následovalo? Jak jste na to reagoval? No, ano. Začal jsem zjišťovat, jestli by se to nemohlo týkat vlastně babičky. A začal jsem to zjišťovat tak, že jsem šel do filmového ústavu, tam jsem zjišťoval něco v encyklopedii, kde se píše, co kde, jaký filmy, a zjistil jsem, že babička ve dvou filmech u pana Friče hrála. Když jste zjistil tu nekalou situaci, bral jste to jako křivdu? Zdálo se mi to nespravedlivý, že by takový dopis, který by měl patřit naší rodině, by měl mít někdo jiný, no to by ne, aby ho ještě prodával. Přesně tak. Vy jste se tedy rozhodl, že navštívíte pana... Snažil jsem se sehnat jméno toho, kdo to tam dal do té aukce. Zašel jsem si do té aukční síně a tam se teda se mnou moc jako nebavili ze začátku, a pak teda, když jsem se s nima dal do řeči, o co mi vlastně jde, tak jsem získal adresu pana odpůrce. Můžete popsat soudu, jak to probíhalo? Jak jste se tedy potkali? Jak to... Trošku do podrobností. Když jsem přišel, vlastně tak jsem zazvonil a prakticky jsem pána vůbec nepoznal. Pak teda, když jsem... A řekl jste mu, že jdete pro dopis. Pak ne, řekl jsem mu jenom, jak se jmenuju. A když vlastně jsem mu řekl, jak se jmenuju, tak... Věděl, o koho jde. Poznal vás hned? Nepoznal, tak. Až když jsem mu řekl jméno, tak mi poznal. Tak ho to napadlo a začal být... To mě zajímá, jak se tvářil přitom. Otáhnul se a začal být otažitej prostě. Já chci upozornit, že pan navrhovatel se ke mně choval nevhodně, zvyšoval hlas. Nebyl vulgární sice, ale zvyšoval hlas a nebylo to dobré chování od něj. Nebyl slušný. Pane odpůrce, to už jste asi řekl po třetí, vy už jste slovo měl. Prosím pěkně, řekl jste důležitou věc panu odpůrci, proč jste o ten dopis tak, proč o něj tak stojíte, nebo proč jste o něj stál? Tak. Řekl jsem mu, že je to vzpomínka na babičku a že by jsem ho měl rád u sebe proto, aby jsem měl na ní nějakou vzpomínku. Jak na to reagoval, když jste mu řekl tuhle tu reagoval informaci? Reagoval na to tak, že mu dopis už nepatří, že ho prodal. To vám přímo řekl, že ho prodal. Že ho dal do aukce a vlastně od té aukci, z té aukci jsem se dozvěděl z těch novin. Co jste mu na to odpověděl? No, na to jsem mu odpověděl, že vlastně udělal něco, na co neměl právo, protože to vlastně nebyla jeho věc, protože vlastně to nedostal jako darem. A reakce? Reakce byla ta, že mi prakticky zabouk dveře před nosem a prakticky mi vlastně vyhodil. Tak. Nebo lépe řečeno, zabouch mi dveře před nosem. Takže vážený soude, je naprosto tedy evidentní, že skutečně dopis nebyl v soupisu dědictví. Dopis je skutečně výhradně majetkem mého mandanta a je velice soukromýho charakteru a nepatří do rukou nikomu jinému. Takže děkuji, nemám další otázky na mého mandanta. Děkuji. Posaďte se, prosím. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává Veroniku Luhovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Jmenuji se Veronika Luhová a jsem manželka tady navrhovatele. Paní svědkyně, co je vám známo o dopise režiséra Friče paní Nade Mlejnské? Tak o tom dopise jsem nevěděla do té doby, než jsem si přečetla zprávu v novinách, kde bylo uvedeno, že byl vydražen dopis režiséra Martina Friče Olze Nade Mlejnské za neuvěřitelných 25 000 korun. Dobře, váš pan manžel o tom nevěděl? Nevěděl, sama jsem mu o tom řekla. Dobře, a co na to říkal pan navrhovatel? No, zprvu se tomu trochu smál,
ale pak se mu to nějak rozleželo v hlavě a řekl si, že trochu zapátrá, jestli se náhodou nejedná o jeho babičku. Vy jste byla přítomna při likvidaci pozůstalosti paní Nademlinské? Ano, já jsem tam pomáhala jsem vyklízet ten byt. Ano, a nepřišla jste přitom na nějakou korespondenci? No, vím, že babička tam měla takový štos pohledů a psaní v jedné krabici a to bylo od její dcery a taky tam bylo pár pohledů od nás, jako ode mě. Dobře, a žádný dopis nebo psaní od pana Friče? Ne, určitě ne. Dobře. To jsem tam nic takového neviděla. No a co si myslíte o tom, kde se ten dopis mohl vzít tak najednou? No, tak já se domnívám, že možná ten dopis byl zcizen. Paní svědkyně, to myslíte mně, že jsem ho mohl zcizen? No, samozřejmě, protože vy jste se v bytě paní Nademlinské hodně... Vy se odvažujete tady u soudu říct, že já jsem mohl zcizit ten dopis. Ale vy jste se tam hodně pohyboval v tom bytě paní Nademlinské. Prováděl jste tam různé drobné opravy. To byl tatínek. Tatínek tam opravoval různé opravy. Ale on se nikdy nezajímal o... On ani nevěděl, kdo to byl Martin Frič, prosím vás. Ale tak tomu nevěří, Martina Friče, to byl pojem přece. Dobře, paní svědkyně, vy tady obvinujete vlastně pana odpůrce z krádeže, ta krádež by celou tuto kauzu překvalifikovala na trestný čin. Proč si myslíte, že by babička vašeho pana manžela, tedy pana navrhovatele, schovala ten dopis do té knihy? No, protože samozřejmě v tom dopise mohly být jisté skutečnosti, které nechtěla vynášet na světlo, že jo, aby si to přečetli cizí lidé, protože v tom možná byla i jako byla to třeba i milostná korespondence. Takže v tom případě ho samozřejmě si takhle pečlivě schovala. Paní svědkyně, víte, co by váš pan manžel, tedy pan navrhovatel, udělal s dopisem, kdyby se dostal do jeho rukou? No, tak jsou dvě možnosti, ale jelikož teda si myslím, že asi v první řadě by to bylo, že by si ho to nechal jako památku na svoji babičku, anebo... Že by ho prodal, ano? Je to taková, jako, je to trošku taková spekulace, ale přikláním se k tomu, že... Vy sama byste ho asi prodala, že? Nevnucuju vám samozřejmě. Je to jistě... Lákavá? Je to jistě lákavá nabídka, no. Jako vím, že manžel byl na paní Nademlejckou jakoby vlastně poměrně fixovaný, ale teď jako nedokážu se jakoby vlastně ponořit do jeho jako myšlení, jestli Dobře. By to zpeněžil. Takhle soudu přímo. To prozatím stačí. Mm-hmm. Vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, paní právní zástupkyně navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Tak, dobrý den. Paní svědkyně, vy konkrétně kolikrát jste se setkala s paní Nademlinskou? No, bylo to, já nevím, jestli by se to dalo spočítat na prstech jedné ruky, no, byla to konec konců babička mého manžela, mm-hmm. ale párkrát jsem tam s manželem u ní pobývali. Myslíte si, že vás měla ráda? Já myslím, že mě měla ráda. Jako rozuměli jsme si. Jako byla mi i blízká. Uh-huh. Mluvila ona konkrétně s vámi někdy ohledně toho, že by váš manžel něco dědil, nebo že by vám přenechala něco ze svého dědictví? No moc, jako padla tam otázka jednou, až tady třeba babička nebude, nebo takovýhle na nějaký dědictví, ale my jsme se potom nějak s manželem jako nepídili, co konkrétně bys nám měla jako třeba odkázat, nebo takže tak. To tak vypadá, že v podstatě ten dopis, o kterém tady my celou dobu hovoříme, by pro vás byl vlastně nejhodnotnějším dědictvím, je to tak? Nebo no jistě, bylo by to, ano, to by byla vlastně, to by byla z toho dědictví, je to vlastně nejhodnotnější věc. No, já si myslím, že opět paní svědkyně utvrdila to, že skutečně tento dopis patří výhradně, výlučně do rukou mého mandanta, že se skutečně jedná o soukromou, ryze soukromou věc a zda, jakým způsobem dál naloží s tím dopisem, to skutečně je na mém mandantovi. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na paní svědkyně? Ano, prosím. Mám. Paní svědkyně,
já bych se vás chtěl zeptat, zda jste byla v bytě paní Nademlejnské v době, kdy váš manžel, pan navrhovatel, nabízel z té pozůstalosti nějaké věci otci tady mého mandanta, aby si vybral z té pozůstalosti něco. Byla jste u toho? Ano, byla jsem u toho. My jsme tady u soudu dnes se dozvěděli, že ten byt nebyl velký, že byl malý. No, takže tam předpokládám, jste měla přehled, co ano, se děje v tom bytě. Prostor. A chtěl jsem se vás zeptat, zdali, když si pan Doubrava starší vybíral nějaké ty věci, o tom jste teď hovořila, jestli si mohl nepozorovaně tam vzít třeba nějaký dopis. No to se samozřejmě mohlo stát, no jako... Když byl tak malý ten byt, jako... viděla byste, že by tam si vyndal nějaký dopis, strčil si do knížky? To snad nemyslíte vážně. No tak, ale my jsme se tam, jako mohli jsme se třeba zabrat do hovoru tam třeba s manželem nebo nějaký to a mohl nepozorovaně pan Doubrava ten dopis objevit. Prosím vás, jak jsem mohl vidět, že ten dopis je zrovna v knize Karla Čapka? Ne, to je v pořádku. Dobře, z mé strany je to všechno, jen bych si dovolil několik poznámek. Myslím si, že jaksi předání daru ve smyslu těch dvou knih a těch sloupkových hodin, že v zásadě paní svědkyně potvrzuje tak, jak to bylo. Co se týče dopisu, tak si domnívám, že to je čirá spekulace, že by něco takového případně mohlo být. A na co bych chtěl ještě upozornit, že při výslechu paní svědkyně vyplynulo, že případně pan navrhovatel by byl ochoten ten dopis peněžit. Tady se jedná o peníze, tady se nejedná o nějakou historickou hodnotu. A byť při výslechu, který jsem vedl s panem navrhovatelem, on toto popíral, tak tady bylo zřejmé, že vlastně to byla nejhodnotnější věc z celého dědictví. Takže si myslím, že když se podíváme na mého mandanta, který se snažil ten dopis nejdřív vrátit, někomu nabídnout ze stran státních institucí, tak se choval, si myslím, velice solidně oproti tomu, jak pan navrhovatel by zřejmě obratem ten dopis prodal. To je vše, děkuji. Dobře, děkuji paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Tomáše Doubravu. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak já jsem syn tady pana odpůrce a pana navrhovatele jsem viděl před mnoha a mnoha lety v bytě u paní Nademlejnské. A co byste, pane svědku, mohl říct k uvedené kauze? Tak já mohu potvrdit a dosvědčit, že jsem byl v bytě paní Nademlejnské, když pan Luhový věnoval mému dědečkovi sloupkové hodiny a knihu her Karla Čapka. Dobře, a jak jste se tam vlastně dostal do toho bytu? Tak to bylo takhle. Pan Luhový vyzval mého dědečka, aby po smrti paní Nademlejnské si mohl vzít nějaké věci z jejího bytu. Protože věděl, že dědeček paní Nademlejnské pomáhal. A je úsměvné, že moje babička na paní Nademlejnskou žárlila. A jak to? Můžete to vysvětlit? No, protože dědeček, když bylo potřeba něco doma udělat, tak to neustále odkládal. Ale jakmile se ozvala paní Nademlejnská, tak se mohl přetrhnout. A samozřejmě hned vyběhl a paní Nademlejnské pomáhal. Tož jako babička na to žárlila. Chápu. Jak vás napadlo vybrat si z knihovny paní Nademlejnské zrovna Čapkovy knihy? No, protože vím, že
Můj tatínek do dnešní doby je zapálený ochotník a věděl jsem, že by mu tato kniha udělala radost. A věděl jste, že je v té knize vložený dopis? Ne, vůbec, vůbec. Dobře, mně vaše výpověď stačí. Pane svědku, vy jste byl pozván stranou pana odpůrce. Pan právní zástupce odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Ano, děkuji. Pane svědku, víte, kdy váš tatínek přišel na to, že je tam v té knize vložený ten dopis? Přišlo se v podstatě na to teprve nedávno. Protože samozřejmě kniha byla založena dlouho v knihovně. Ano. Nikdo v ní nelistoval. Tatínek potom přišel teda s tím, že ten dopis dá do aukce, ano? Ne, to bylo trošku jinak. Tatínek z toho dlouho nemohl spát. Nemohl spát, pořád o tom přemýšlel a pak se nějakým svým přátelům, kamarádům o tom zmínil. Uh-huh. A někdo mu poradil, aby ten dopis dal do aukce. Uh-huh. To je vše. A ten dopis teda potom se vydražil a tak dále. Z mé strany to všechno, děkuji vám. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně, pana navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svědka? Ano, mám, to je neuvěřitelné. 20 let jste hledali, kudy s tím dopisem, kam ho vrtnout a tak neúspěšně se vám to tedy nepodařilo. Jste nežili ničím jiným než tím dopisem, takhle to na mě působí. Vy jste tady, pane svědku, uvedl, že jste ten dopis četl a že se jedná o velmi cenný dokument. Je to tak? Ano. Když jste ji tedy četl, tak nám můžete říci něco blíže o obsahu toho dopisu? No, je to velmi citlivá věc, protože je to věc intimního charakteru. Tak, vy jste to krásně řekl. Je to citlivá věc intimního charakteru. A vy se domníváte, že takto citlivá věc intimního charakteru by se měla v tuhle chvíli zveřejnit? Prezentovat na veřejnosti? Já na tom nevidím nic špatného. Vážený soude, z výpověď svědka neposunula, nepřinesla nic nového a stále trváme na tom, že dopis je ve vlastnictví mého mandanta. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji, váš výslech skončil. Pane svědku, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ne, děkuji, nemáme. Pane právní zástupce? Nemáme. Dobře, soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, v průběhu jednání se naprosto prokázalo, že dopis adresovaný paní Olze Nademlejnské měl být součástí dědictví, a to dědictví navrhovatele. Bohužel nedopatřením se tak nedostalo, nicméně žádáme neprodleně, aby byl dopis vrácen do rukou navrhovatele a aby tato chyba byla napravena. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, jak si s návrhem nesouhlasíme proti strany, máme od počátku jiný názor. Já bych to pouze velice krátce zrekapituloval. První věc je, že my trváme na tom, že daný dopis byl součástí daru. Doložili jsme to vlastně i potvrzením z té pozůstalosti, kde bylo zřejmé, že teda jaksi otec mého mandanta obdržel dvě knihy a jedny sloupkové hodiny. To znamená, že bych nesouhlasil s tím, že to nebylo součástí dědictví. Tam to zcela oficiálně tím dědictvím proběhlo. To nikdo nikde neskrýval, bohužel nikdo nevěděl, že tam je ten dopis. S ohledem na tu skutečnost, že to bylo součástí toho daru, mohl můj mandant s dopisem volně nakládat a tedy se rozhodl, a nebudu tady dlouze popisovat, jak se choval slušně jako člověk před tím, že by z toho nic neměl, ale že se nakonec rozhodl to dát do aukce, když byl neúspěšný, aby ten dopis, tak říkajíc, udal někde jinde.
a to bez jakéhokoliv finančního zisku, tak si myslím, že pán Bůh ho odměnil, že teda vydražil ten dopis nakonec za pěkných 25 tisíc korun. Chápu pana navrhovatele, že jaksi se mu to nelíbí a rád by si tyto peníze přisvojil, nicméně my s tím nesouhlasíme. Pokud budu vycházet z té právní konstrukce protistrany v tom smyslu, že ten dopis je jaksi jejich vlastnictvím nebo byli jejich vlastnictvím, tak s ohledem na ten nárok, který vznesli po více jak 20 letech, protože tady už se bavíme, že jsme načali třetí dekádu od té doby, co paní Nadymlenská zesnula, tak musím konstatovat, že ten nárok je promlčený, tudíž vznášíme námitku promlčení, pokud by soud jaksi vzal tu právní konstrukci protistrany jako zaplatnou. To je z naší strany vše a děkuji vám. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy na svém návrhu nadále trváte? Ano, trvám. Děkuji, posaďte se, pane odpůrce. Postavte se vy s návrhem. Nesouhlasíte? Ano, nesouhlasím. Dobře, děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Návrh na vydání dopisu z pozůstalosti Olgy Nadymlenské se zamítá. Dle ustanovení paragrafu 638 odstavce 1 občanského zákoníku se právo na vydání bezdůvodného obohacení promlčí nejpozději za 10 let ode dne, kdy k bezdůvodnému obohacení došlo, a v případě nabytí bezdůvodného obohacení úmyslně činí tato lhůta 15 let ode dne, kdy k bezdůvodnému obohacení došlo. V průběhu řízení obě strany sporu potvrdily, že k převzetí části dědictví odpůrcem došlo v roce 1980. Vzhledem k uvedenému soud návrh zamítl zcela. Soud skončil, můžete odejít. Pohnutky obou stran sporu se zdají být legitimní. Otázkou je, jak by se oba účastníci chovali, kdyby se cena dopisu nevyšplhala na tak zajímavou částku. Dopis léta dřímal bez povšimnutí a najednou je z něj vzácnost. Možná by bývalo lepší nechat dopis tam, kde byl, vložený v knize. Jenže zvědavost lidská je nezměrná. Lačníme po každé zprávě, která nás dokáže ohromit.